Tři roky působí při diecézní charitě Litoměřice dobrovolnické centrum vedené Veronikou Vedejovou. Nezišně ve prospěch druhých v něm jen v letošním roce pracovalo 250 lidí, kteří do listopadu odpracovali 3500 hodin. Tři desítky nejaktivnějších z nich přijali v obřadní síni radnice starosta Ladislav Chlupáč a místostarosta Pavel Grund. Druhým rokem v Litoměřicích oceňujeme dobrovolníky, a to proto, protože si jejich práce nesmírně vážíme a právě s komunitním plánováním jsme a s dobrovolnickým centrem jsme vždycky domluveni a tuto akci společně jako Zdravé město pořádáme. Takže jsou to dobrovolníci, kteří pomáhají jak na pahorku, tak u seniorů nebo při jednorázových akcích Zdravého města nebo v šatníku charity a jsme moc rádi, že takovéto slovo poděkování na důstojném místě je pro ně také důležité a že vědí, že si jejich práce vážíme a jsme hrozně rádi, že tady tu skupinu tady máme. Při slavnostním aktu se sešli studenti, zástupci střední i nejstarší generace. Ti všichni pomáhají v domovech seniorů, v charitním šatníku, domech s pečovatelskou službou a podobně. Jako poděkování dostali od města drobný dárek v podobě volných vstupenek do bazénu a knihovny. Pracuji na domském pahorku, protože chci pomáhat lidem. Já vlastně studuji teď sociální práci na UJEPu v Ústí. Já tam dělám aktivizačního pracovníka. Chodím tam hrát s důchodcem a bingo. Občas, když nestíhám, přijdu později, tak chodím za jednou paní individuálně. To je, že s ní vezmu třeba ven, když je hezky, nebo si s ní povídám na pokoji, nebo ji odvezu, kde si jako povídají více lidí. Na Litoměřicku se rozjíždí také firemní dobrovolnictví. Tuto oblast na radnici zastupovaly Milena Hucanová a Lenka Veselá z Tíškovické cementárny. Letos se dobrovolně zapojila necelá polovina z celkem 146 zaměstnanců při pracech pro instituce poskytující sociální služby. Lidé tak činili v rámci své pracovní doby, přičemž mzdu hradil zaměstnavatel. Dobrovolníkem se může stát každý, kdo má trošku volného času, má nějaké schopnosti a má radost práce s druhými lidmi a je ochotný dělat bez nároku na jakoukoliv odměnu. Můžete dělat buď dlouhodobého dobrovolníka, anebo na jednorázových akcích. Každý si může vybrat, může pracovat se seniory, může pracovat s malými dětmi ve školce, může se účastnit organizace dětských dnů, akcí Zdravého města. To spektrum těch prací je opravdu široké a můžou se zúčastnit i firmy jako firemní dobrovolnictví a můžou se na nás obrátit, pokud se chtějí účastnit nějakých akcí nebo pomáhat v neziskovém sektoru. Pokud byste se chtěli k dobrovolníkům přidat, obraťte se na dobrovolnické centrum diecézní charity v Litoměřicích.